Dámy a pánové, vítám vás u nového dílu podcastu Realitní mixer. Mojí dnešní hostkou je Nikola Urbanová. Nikolo, vítejte, dobrý den. Dobrý den, děkuju. Nikola pracovala donedávna u jednoho velkého developera a určitě nám o tom něco řekne. A nově je makléřkou, která se stará o klienty v naší společnosti Unreality. Nikolo, jakou jste měla cestu dneska k nám do studia? Já jsem shodou okolností kousek odsud studovala na Vysoké škole ekonomické, takže to pro mě byl takový jako návrat do školních let. Takže a vy jste sem i chodívala tehdy ze školy? Sem do pracovny? Asi ne. Do pracovny ne, ale překvapilo mě, že ten prostor je takový hezký, multifunkční, vhodný i vlastně pro naši práci. Hele, a ta lokalita tady se změnila trošku od těch dob vašich studií? Hodně. Já jsem ještě zažila vlastně to období, kdy dole nestál ani jeden byt, ani jeden dům. Jo, na Seifertce myslíte? U hlavní ulice. Do parku jsme chodili, říká se studovat, ale spíš si povídat o zážitcích a o tom, kam půjdeme. Jo. takže ano, určitě se to změnilo a určitě k lepšímu. Hele, a promiňte, když teda říkáte, že jste vystudoval Vysokou školu ekonomickou, jakou fakultu, jaký obor? Podnikohospodářskou fakultu 3. Je to vlastně fakulta, která se zabývá hlavně podnikovou ekonomikou a managementem, takže i ten obor jsem já tam vystudovala. Taky jsem absolventem stejné fakulty, ale asi o 100 let dřív než vy. Hele, řekněte prosím teda v úvodu dnešního dílu realitního mixéru, kdo jste vlastně, kdo je Nikola Urbanová, jak byste se v krátkosti popsala? Tak já bych se popsala jako velmi pozitivní a milá osoba, která vlastně je aktivní, která pořád musí něco řešit, pořád musí něco dělat, někam se posouvat, takže to je asi takový jako můj charakteristický rys. A z profesního hlediska, tak já tím, že už jsem začala na ekonomce pracovat pro jednu banku, kam jsem nastoupila v rámci trainee programu, tak jsem jakoby původem bankéř, potom vlastně jsem se posunula lehce do investic a vůbec jakoby do investičních produktů, přes development, výstavbu různých developerských projektů a to vlastně mě nakoplo k tomu, že bych chtěla i dělat reality, protože takový ten jako závěr toho všeho bylo potkat se s klientem, vyřešit s ním všechno, nějakým způsobem nastavit ty podmínky tak, aby to oběma stranám vyhovovalo, aby byli všichni spokojení. Takže to... Vidíte tam nějaké propojení mezi bankou a prodáváním bytů? 100%, tak člověk nemá většinou naspořenou celou částku, takže... Zvlášť v téhle době s těma cenama, co teď máme na trhu. Takže musí šáhnout nejenom do kapsy, aby dal dohromady těch 20% svých vlastních zdrojů, ale samozřejmě úvěry a hypotéky jsou běžnou součástí života lidí, kteří si chtějí dopřát vlastní bydlení. Vlastně ta banka je tam s obou stran, že jo? Většinou banka pomáhá developerovi financování té výstavby a zase buď stejná nebo jiná banka pomáhá tomu koncovému klientovi to koupit. Ano. Takže to propojení je tam evidentní. Je to tak. A je určitě dobrý vědět, jak to funguje, znát ty schvalovací procesy v bance a moc na nich stavět. Vy jste pracovala pro developera a developerský svět má v Čechách složitou pozici, protože má jednak hodně špatnou pověst z minulosti, pro nějakým složitým povolováním úplatkům a podobně. To už dneska asi tak není. Má složitou pozici i v tom, že někteří developeři staví co nejlevnějc a ono to pak celé není hezké. A když postaví celou čtvrť nebo kus ulice, tak je to znát. Ale zároveň developři jsou ti, kdo zvelebují místa, která stála za nic, nebo dokonce byla úplně ošklivá, byly to brownfieldy třeba, a umožňují lidem bydlet. Kultivovaně a civilizovaně bydlet.
S čím vy jste se potkávala během kariéry u developera? Co jste řešili za problémy nebo za situace? Tak já jsem byla součástí divize Real Estate, která se zaměřovala hlavně na rezidenční bydlení. Řešila jsem jak výstavbu rodinných domů, tak bytových domů s nějakým třeba malým retailem. A z pohledu developera je to zásadní rozdíl, jestli stavíte bytové domy a v přízemí nějaké obchodní prostory nebo rodinné domy? Určitě je to úplně jiný segment i konečných zákazníků, kupujících a zároveň je to samozřejmě daleko jednodušší postavit solitérní malé domky a pak je rozprodat, než prostě mít obrovský bytový komplex o zhruba 200 různých bytech, různých velikostí a potom vyřešit vlastně i prodeje komerčních prostor, protože v rámci investiční společnosti, kde jsem působila, si ty komerční prostory nenechávali a vždycky je chtěli prodat koncovým zákazníkům. Hele, a vy jste stavěli ty bytové domy v Praze a rodinné domy taky v Praze nebo mimo Prahu? U čeho vy jste byla? Ano, ani jeden z nich nebyl v Praze. Dobře, těsně vedle. jeden z nich stojí mezi Pardubicemi a Hradcem. Vlastně to jsou ty byty nebo domy? Domy. Bylo to 18 rodinných domů na vlastně absolutním pomezí, takže blízko tam i tam. Velmi, velmi zajímavá lokalita vzhledem k blízkému golfu, cyklostezkám a vůbec jakoby to okolí tam je hrozně příjemný. Kunětická hora je nedaleko. A potom... Šlo vám to prodat snadno? Jako byla tam velká poptávka a koupali spíš Pardubičáci nebo Hradečáci? Jo, oni mezi sebou, že jo? Perník tam, perník sem. Lehce soupeří, ale ti kupující jsou vlastně nejčastěji lidé z okolí, kteří tam buď pracují, nebo nějakým způsobem se tam i třeba vracejí. Jsou to samozřejmě i lidi, kteří třeba žili v Praze, mají děti a chtějí se přestěhovat zpátky. Ta dojezdová vzdálenost je hodinu, takže není to žádný drama. Dálnice je kousek, takže... Ale z Pardubic jede hezký vlak, ale z Hradce je to vlakem těžší. Je to tak, pamatujete si to správně. A taky se říká, že vlastně běžný byt v Praze má zhruba stejnou cenu jako takovýhle pěkný dům někde mezi Pardubicemi a Hradcem. Je to pravda. Ty ceny v Praze se vyšplhaly do astronomických výšin a mnoho lidí právě dává přednost bydlení v nějaké přilehlé lokalitě k Praze v rozumné dojezdové vzdálenosti. Podle mě hrozná nevýhoda pak je s malýma dětma, nebo respektive s nejmenšíma dětma je to ještě v pohodě. Naopak je to výhoda, vesnice, zahrada, lesy, ale pak když máte děti školou povinné a jezdí na kroužky, tak vy otročíte v autě a musíte je vozit. Nebo to vidíte jinak? Vidím to velmi podobně. Já jsem si zvolila tu cestu bydlení v Praze, kdy vlastně mám ráda všechno na dosah, ať už jsou to přátelé, kamarádi. Mám tady i bráchu, který se sem přestěhoval z jihu Čech, odkud pocházím. A vyhovuje mi to. Vlastně, jako možná se to změní časem, samozřejmě, člověk pak chce mít svůj klid, takže... Vy jste si koupila byt v developerském projektu. Ano. A to byl úplně nový byt tehdy. Ano. Jste první majitelka. Ano, byl vlastně... To je vlastně ideální směr nebo příklad, na kterém já bych jako mohla demonstrovat to, jak jsem se vůbec k realitám dostala. Protože hned po absolvování vysoké školy, když jsem působila v Rajvce a po roce jsem dostala smlouvu na dobu neurčitou, tak jsem vlastně schánila vlastní bydlení. Nikdy jsem nechtěla být v nájmu, nicméně v tu dobu si všichni moji kamarádi klepali na čelo a říkali mi, ty jsi se úplně zbláznila, být za 65 000 na metr, to je nesmysl. To je jako 65 000 za metr? Ano, v 26 přece jako ty nechceš
se zadlužit a chceš cestovat a chceš být jako nezávislá. To my nechcem, to v žádném případě ne. No, tak asi můžu říct, že to bylo na Valtrovce, protože v tu dobu to byla jedna z nejdražších lokalit právě jako v Praze na prodej. Jenom pro zajímavost řekněte, tehdy jste platila 65 000 za metr. Jakou hodnotu to má dneska? Dneska dvojnásobnou. Takže se vám to docela vyplatilo. A je to třeba kolik? Je to 8 let, co jste to kupovala? Dá se říct, protože vlastně 6 let tam bydlím a 2 roky se to stavilo a já jsem vlastně byla úplně jedna z prvních, kteří si kupovali ten byt a projekt jenom na papíře. Vlastně měl jste před sebou Doufala jste, že to dopadne. Zaplatila jste nějaký peníze, zálohu, 100 000 a nazdar. Je to tak. Je to vlastně v bývalém areálu brownfieldu na Valtrovce, kde předtím se vyráběly letecké motory. To bylo hrozně sympatický právě tím, že to má nějakou historii a že vlastně oni tam vytvořili úplně jako nový město, vlastně město ve městě. Je tam úplně všechno. Člověk nemusí nikam moc daleko. Je tam hotel, tam máte, je tam zdravotnictví, jsou tam obchody, rozšířilo se to, že na mnoho dalších etap, je tam x kancelářských budov. Hele, asi můžeme říct, že ta vaše investice, já se k tomu vrátím, protože o penězích to je pořád v realitách, že jo? Vy jste prostě investovala hrozně dobře, šla jste trochu do rizika, ale nakonec to stavila Penta, víte? Ano. Tak Penta je bezesporu jeden z nejsilnějších hráčů na trhu, tam člověk nemusí mít sebe menší obavy, že by nedostavila a koupila jste si, vydělala jste 100% během 6 nebo 8 let. Myslím si, že ta doba už taková nikdy nebude, jako ve smyslu vydělat 100% za 8 let, ale asi se dá říct, že i přes ty strašné ceny nejspíš ta hodnota nějak za těch 8 let zase bude vyšší, že? Je to tak. Já si myslím, že jako investice do nemovitostí jsou všeobecně to nejlepší, co může člověk udělat. No tak od realitní makléřky asi bych nečekal nic jiného. Ne. I kdybych nebyla realitní makléřkou, tak bych si taky myslím. Tak bych si to jste prokázala před lety. Hele, ještě mi řekněte, jak to vlastně pocitově, skutečně Penta vytvořila město ve městě a teď tam jsou ty kancelářské budovy a ty se večer jako vyprázdní, ale zůstaly tam ty bytové domy, kde naopak ten život kvete večer. Ruší vás trošku to, že tam jsou ty mechanika, aviatika a ty další budovy, kde je prostě mrtvo, nebo to vůbec není téma, protože to je tak dobře skoordinované, že... Vy to vlastně vůbec jako nevnímáte. Oni ten projekt postavili tak, že ty kancelářské budovy jsou vlastně u Radlické, blízko, takže vlastně odhlučňují ten prostor a vlastně i odsloní celou tu dopravu, takže vy vůbec ani ty auta ani nevidíte, ani neslyšíte, takže to bydlení je tam tímhle jako příjemný. Vešla tam v platnost nějaká vyhláška, že oni vlastně v noci musí mít i vypnutý takový ty svítící neony a věci. A banery a tak, takže vlastně o tom jako vůbec nevíte. A slyšel jsem, že se tam má dotáhnout tramvaj až k vám nahoru na Valtrovku. Je to pravda? Možná za mnoho let, stejně tak jako Radlická radiála, protože ta doprava tam vzhledem k tomu, jak moc se tam staví, není nic moc. Ale teďka nás čeká asi 1,5 roku rekonstrukce Peroutkovy ulice, která bude vlastně od Anděla až k nám nahoru na Valtrovku, kde chtějí zavíst troleje a měl by tam jezdit trolejbus. Ale to jsou věci. Myslím, že i kvůli tomu kopci, na který se tam jezdí a kvůli nějakým ekonomickým nákladům. A ještě mi řekněte, vy teda z Valtrovky na Václavák do kanceláře jezdíte jak? Obvykle? Nebo chodíte pěšky snad? Ne, tak v létě možná. V létě to možná hecno, půjdu pěšky. Donedávna jsem jezdila i na skútru, ale jezdím metrem. Do Jinonic vede Bčko. Žlutá, takže jste za 15 minut na Václaváku. Přesně tak. Do centra je to obratem. Když jste pracovala na developerských projektech, co vás jako zaujalo? Co bylo zajímavostí? Co byste třeba netušila, ale mohlo by to zajímat naše posluchače?
Já jsem třeba netušila, jak moc je ten proces zdlouhavý a jak moc, kolik věcí vlastně do toho jako spadá, jak kolik věcí se prostě musí vyřídit a kolik vlastně problémů a různých jako kliček se tam musí jako řešit. A vzpomenete si na nějaký bizární problém? Tak třeba v rámci řešení velikosti jednotek, protože máte projekt nějak namalovaný, nějak ho třeba koupíte, a pak zjistíte, že se situace na trhu úplně změní. Třeba jako dnes, kdy jsou víc trendy prostě menší jednotky typu 1KK, 2KK jako investiční byty a 3KK už se nedělají prostě 90 metrový, ale naopak 70. No a vy máte velmi velkorysý projekt a musíte to prostě nějak jako vyřešit, aby to ekonomicky vycházelo. No tak se vypravujete na obec a na stavební úřad a řešíte, jakým způsobem by se to dalo změnit. Protože ono to má vliv totiž na počet lidí, který tam bude bydlet. Vy ho tím zvětšíte dopravní náročnost, musíte řešit parkování, možná hasiči budou mít nějaký pocit, že je potřeba jinak řešit bezpečnost a tak dále, ne? Je to přesně tak, jak říkáte. Zároveň samozřejmě obce si jsou toho jako vědomy, takže si kladou různé požadavky typu výstavba mateřské školky nebo třeba jakého hřiště a různých pump tracků, které jsou hrozně teď jako populární. To je pump track. I na vesnicích. No, to je taková speciální asfaltová, různě naklopená dráha, Znám. která je určená jak pro děti, tak pro dospělé. Na koloběžce, jo. I na běh. Je to i taková jako dobrá městská záležitost, jako využití prostoru, který by jako běžně ležel ladem. Takže pump tracky hodně frčí. Takže vy jste koupili projekt, který neměl ideální dispozice, zejména s tím, co se děje na trhu, s ohledem na tohle a na potřeby klientů, tak vy jste ho museli předělat a byl to boj. Byl to boj. Jak dlouho vám to trvalo? Byl to boj, dlouho. A myslím si, že ještě to stále trvá. Takže roky. Bavíme se o letech. Určitě. To byl projekt se stavebním povolením? Nebo s územním rozhodnutím? S územním rozhodnutím, s tím, že prostě už tam běžela nějaká spolupráce právě s architekty. Ten projekt se ladil tak, aby odpovídal nejenom právě požadavkům trhu v rámci dispozic, ale i třeba ESG standardům, které jsou v této době alfou omegou pro banky i pro vlastně lidi, kteří se tam stěhují, protože chtějí mít nenáročné bydlení energeticky. Takže... Co jste tam dali třeba za ESG nebo prostě nějakou vymoženost z pohledu udržitelnosti? Rozhodně soláry, pokud to jde. Na střechu. Pokud vy dokážete propojit ty solární systémy i s běžným fungováním domu, typu podlahové topení, elektronabíječky na auta, společné prostory, svícení a tak, nebo pokud samozřejmě je tam i prostor pro nějaké jako baterie, které se tam dají umístit a nějakým způsobem tam tím pokrýt i spotřebu těch domácností, tak je to fantastický. Tak ty lidi to prostě chtějí, jako kdo by nechtěl měsíčně prostě ušetřit tisícovky korun. Ale takže... oni trochu zase zaplatí možná víc při té koupi, protože to zase stojí trochu něco navíc. Určitě jo. Nicméně věřím tomu, že půjdeme tímhletím trendem i tady v Čechách, v zahraničí. Je to zcela jako běžná věc. Mně je to velmi, velmi sympatický. Já třeba teď v pondělí jsem se vrátila z Holandska, kde jsem vlastně pár dnů měla možnost cestovat a všechny ty domy, které jsem tam navštívila nebo měla možnost vidět, tak prostě byly nějakým způsobem jako zelený. Ať už měli zelený střechy, nebo měli solární panely, nebo nějakým nejspíš způsobem ty čerpadla, který ani nevidíte. Ale já jsem se teď setkala asi úplně poprvé
s projektem, možná budeme prodávat dokonce, je to rezidenční projekt rodinných domů, kde není jiné vytápění než tepelných čerpadel a solárů. Tam nebude nic, tam žádné kotelny nebudou, plyn tam není zavedený a elektřinou se bude topit jenom tou, kterou si sama vyrobíte. To mně připadá jako fascinující a hrozně se mi to líbí. Mně taky. Je to velmi zajímavý a myslím, že se to bude líbit i klientům. No, taky si za to zaplatí, ale já věřím, že se to natolik rozvine. Myslím, že největší asi potíž toho je, že u solárů, že prostě nejsou baterie, které by udržely nějakou kapacitu té energie, co se vyrobí. Že jo? Zatím. Ještě nikdo neumí vyrábět dostatečně velké baterie. No, nebo umí, ale jsou hrozně drahý, jak nám se třeba ani nedodávají. Ale věřím tomu, že ten trh se prostě posune a že je to hudba budoucnosti. Když jsme u těch developerských projektů, vy jste byla i u toho, když se prodávaly pak ty jednotky? Nebo to už nebyla vaše práce? Ano, byla. Samozřejmě já jako investiční a projektový manažer jsem měla zodpovědnost za celý ten projekt, od jeho nápočtu až po prodej koncovým zákazníkům. Takže právě ten final touch pro mě byl nejvíc zábavný a nejvíc vlastně zajímavý. A co ty klienti nejvíc řeší? Jo? Jako vybírají si projekt, ten projekt třeba nestojí, je úplně na papíru, anebo už teda jsou základy, je vidět, kde přesně bude. Co ti klienti nejčastěji řeší? Je více typů klientů. Někteří se spokojí třeba jako já s projektem na papíru a řeknou, to je v pohodě, za 2 roky to bude. Těším se ano. A nechte mi to tak, jak to je. A pak jsou typy klientů, kteří prostě přesně ví, co chtějí a snaží se to napasovat na to, co si chtějí koupit právě od vás. Ty se s těmi samozřejmě musíte velmi specificky pracovat a jsou to většinou i klienti, kteří vyčkávají, skoupí, až vlastně ta stavba bude vidět a budou si moci ji třeba i prohlédnout. To znamená vzorové byty, vzorové domy, rádi prostě si navnímají to místo jako a nepomůže v tomhle virtuální realita? Ono stačí, když to architekti připraví a vy si vezmete brýle, můžete si to projít? Myslím si, že určitě ano. Je to pro ty lidi i takový, dá se říct, až fascinující. Takový bonus trochu. Jak je to vůbec jako možný. Ano. Takže určitě je to cesta. Myslím si, že bychom touhle cestou v rámci prodejů chtěli jít i my v Jan Reality. Je to, protože my hodně jedeme tyhle ty novinky a takové jako vymoženosti moderní doby. Líbí se mi to. Takže jo, ale do téhle doby my jsme to jako takhle nedělali. Dělali se třeba nějaký 3D prohlídky aktuálních třeba nemovitostí, které se připravily, ale zatím k tomu nebyl něčeho, co je na papíru. Hele, a to znamená, vy říkáte, že klienti i hodně často řeší ty klientské změny a pak teda řeší, kdy ještě můžou, protože v nějakou chvíli je ta stavba tak daleko, že dát příčku jinam už třeba nepůjde. Je to pravda. Určitě já ze svojí zkušenosti bych doporučila koupit si byt nebo dům na počátku té výstavby a mít možnost vlastně udělat si to podle sebe. U rodinných domů je to i specifický tím, že prostě ten třeba kupujete jednou za život. Takže pak prostě, když vás to tam bude štvát, tak se to těžko mění. Ale jo? To se vždycky říkalo, akorát statistiky říkají, že průměrný Čech mění bydlení jednou za 20 let. Což samozřejmě vám spousta lidí řekne, ne, já bydlím celý život tady, ale zase někdo jiný častěji. Když radíte klientům, aby si vybírali z developerského projektu hned na začátku, tak je to kvůli tomu, aby teda stihli klientské změny. Udělali jste to po svým? Ano, určitě. Zároveň na začátku toho developerského projektu vy můžete se svést s takovou tou vlnou předprodejů, takže se dají koupit i ty byty, domy o něco levněji. Přeci jenom, když potom ten projekt už
má nějakou historii a je úspěšnější, je známý na trhu, tak prostě ty ceny jsou přirozeně vyšší. Takže je to nejenom kvůli klientským změnám a kvůli tomu, že si můžete v uvozovkách vymýšlet, ale zároveň i kvůli ceně. A taky kvůli výběru, protože ty dobré jednotky jsou prostě hned pryč. Takže... Občas se výjimečně stane, že to někdo vrátí, že to nakonec nekoupí, ano. Ale je pravda, že ty nejlepší byty nebo jednotky z projektu ano. jsou na začátku k dispozici, pak už ne. Ono se i běžně stává, že vlastně ve smlouvách o smlouvě budoucí vy máte třeba možnost tu smlouvu někomu přeprodat, přepustit, takže se to ani k tomu developerovi pak zpátky nedostane. Nemusí dostat. Nikol, vy jste za těch pár měsíců spolupráce známá fantastickou komunikací, že vlastně s každým klientem všechno probíráte, jste stále na telefonu, o každých změnách informujete. To je něco, co máte jako v sobě přirozeně, nebo jste to naučila prostě proto, že to ten klient vyžaduje, nebo má z toho potěšení? Tohle je jako absolutně moje přirozená vlastnost. Já už odmala jsem byla velmi komunikativní, velmi přirozená v nějakém jako jednání s lidmi a vždycky jsem na to měla dobrou zpětnou vazbu. Ono totiž, když si stěžují klienti na makléře, tak skoro vždycky to hlavní problém je nekomunikace. Prostě makléř podepíše s nimi smlouvu, oni neví, co se děje a pak jim volá, že chce slevu klienta nebo že už to rezervoval, nebo tak. Proto se mi zdá, že to, že vy komunikujete opravdu na dennodenní bázi s těmi klienty, je velice záhodno. Tak já ráda buduju jako dlouhodobý vztahy. Já vlastně nikdy jako prvoplánově neřeším s lidmi ty věci pouze jako povrchově, ale snažím se vždycky jako pokrýt všechny ty jejich potřeby a pomoci jim vlastně i třeba zprostředkováním nějakého kontaktu, který mně funguje, pomoci jim prostě dosáhnout toho, aby oni měli to, co opravdu chtějí, aby byli spokojení, aby prostě pak rádi třeba se i vraceli, doporučovali vlastně dál. To je zásadní. Vás a vaše služby. Ano. Dobře. Nikol, řekněte nám něco o sobě. Jaký máte koníčky třeba, nebo co vás prostě baví v životě mimo práci? Tak já hodně ráda cestuju. Že jste mluvila o Holandsku, že jste byla nedávno. Kde jste byla předtím? Jakou zajímavou zemi jste v posledních letech navštívila? Tak já se snažím to střídat, protože pestrost... Jako zajímavou a nezajímavou zemi? Ne, vždycky zajímavou samozřejmě, ve všech ohledech. Ale já se vždycky snažím to mít pestrý a barevný a podle toho si taky vybírám ty destinace, kam cestuju. Takže miluju třeba Madeiru. Madeira je země květin a věčného jara, takže to je úžasná země. Vůbec jako Portugalsko svojí divokostí mě jako uchvátilo. Ale jako, divokostí čeho? Tak, jako oceánu nebo lidí nebo přírody? Ano, oni jsou takový temperamentní. To mě baví. Když jsme u toho temperamentu, tak v Americe střední i jižní samozřejmě na něm taky nešetří. Takže mnohokrát jsem navštívila Mexiko, to je taková moje srdcovka, ale třeba i Kolumbii, tam jsme byli na karnevalu tanečním, to bylo zajímavé, anebo třeba teď naposledy Kostarika jako země s nejvíce, s nejpestřejší faunou a flórou na světě. Fakt? Je úžasná. Každému bych ji doporučila. Určitě. Kromě cestování, co ještě dalšího je vaším koníčkem? Kromě cestování, tak jak už jste naťuknul, tak komunikace je moje
mojí silnou stránkou a zároveň vlastností, kterou já prostě rozvíjím neustále. Takže různý setkávání s přáteli, plánování a organizace oslav, grilování, teďka bude jaro, léto, takže sezóna, to bude skvělý. Takže vás baví dávat lidi dohromady, ano. Baví vás to organizovat. Ano. A zároveň i jako propojovat, protože mám pocit, že v dnešní době ty sociální sítě trošku anonymizují, zároveň jako splošťují nějaký jako obraz o světě a vůbec jako takový ten feeling mezi lidmi. Takže já se prostě snažím, aby lidi v mém okolí, i klienti v mém okolí, tak, aby prostě se měli dobře, aby jim tam všechno fungovalo. Vždycky tam mám takový ten jako přesah, vždycky dělám něco navíc. Takže to mě fakt jako naplňuje a baví. A není to jako jenom jako s náplní, jako že prostě nic jiného nedělám a nepracuju, ale prostě tak nějak je to taková linie, která se protíná prostě celým mým životem. A kterou teda sociální síť máte nejradši? Máte vůbec nějakou ráda, jako opravdu ráda? Jo, tak já hodně fotím, fotografování mě baví, takže samozřejmě Instagram je jednička. Jste na TikToku? Mám tam účet, ale zatím jsem neměla odvahu natočit nějaký tiktokerský virální video, ale co není, může být. A ještě nám na závěr prosím řekněte, jaký sport vás nejvíc baví třeba? Já jsem odmala hrála tenis. Vlastně na jihu, odkud pocházím, tak na stejném hřišti vyrůstal tenisově i Jirka Veselý. Trénoval mě jeho tatínek, takže tenis je jasná volba v rámci sportu, ale jako a teď se vás zeptám, hodně frčí padel, taková jednodušší podoba tenisu se říká. Hrála jste padel už? Ne. Těšíte se na to, nebo to pro tenisové jako milovníky není jako, že by tím opovrhovali? No. Ne, to ne. Já jsem zastánce toho, že se má zkusit všechno a když je to zábava, tak proč to nedělat? Takže je to možný. Já mám třeba i hrozně ráda vodu, takže ráda podnikám i takový jako adrenalinový výlety na řeky, ne český teda, takže třeba Rakousko, Černá Hora, Slovinsko, Albánie, tímhle směrem můžu všem doporučit. Úžasný zážitek. No a jak se těšíte na team building Vian Reality, který bude na řece Jizeře probíhat? Myslím si, že to bude srovnatelný adrenalin se zahraničními řekami. Kvůli kolegům, anebo kvůli té vodě? Ne, myslím, že těch 9 kilometrů snadno sjedeme, že to bude zábavný a plný nezapomenutelných momentů. Skvěle, tak děkuji moc krát. Já děkuji. Dámy a pánové, naším hostem dneska byla Nikola Urbanová, zánovní realitní makléřka Vian Reality, zánovní ve smyslu tom, že už několik měsíců v naší společnosti působí velice úspěšně. My doufáme, že dnešní debata i vás obohatila trošku o nějaké zážitky, anebo také o to, co máte chtít, když si kupujete nový byt či dům a že si máte vybírat v první fázi, pokud to jenom trochu jde. Nikolo, děkuji, přeju vám krásný den. Já děkuji a třeba zase někdy na viděnou. Naschledanou. Naschle.